Ahoj milé ženy, dívky, případně muži nebo chlapci. Vítejte na mém kanále, já jsem Mára a tohle je další pokračování mapování mé cykličnosti. Neměla jsem moc času natáčet, takže teď musím natočit vlastně dvě videa, abych dohnala vlastně ten svůj cyklus. A teď dnešní téma, jak jste si již přečetli, je o folikulární fázi, čili jarní, jak jsem si já nazvala, nebo to i se nazývá, tak jako si myslím v té cykličnosti té ženy. Ta jarní fáze je samozřejmě o tom zrodu, o té nové energii, všechno pučí, všechno se probírá k životu a začíná všechno tak nějak jako vibrovat, konečně se všechno rozproudí po té zimě. Já osobně mám samozřejmě toto období moc ráda, protože je to prostě období plné zrodu, plné jako překypující až energie často, plné takové jako vášně, nového něčeho začínajícího. Je to jednoduše příjemný čas pro mě, já jsem prostě takový ohnivý člověk, takže pro mě je to fajn období, kdy se můžu tak nějak jako opravdu s vervou pustit do všeho a nemám pocit, že by mě ta energie ubývala. Naopak, když se pouštím do něčeho, co mě baví, co se mi líbí, co dělám ráda, tak naopak ta energie se ještě násobí. A proto tohle období opravdu mám ráda, stejně tak jako jarní období mám moc ráda. Je to možná tím, že jsem se na jaře narodila, nevím. Každopádně je to super období. Vtipné bylo, že teda v tomhle období jsem vlastně měla šílenou střevní chřipku, jako úplně brutál. Už jsem hodně dlouho, já vůbec si nepamatuju, kdy jsem naposled takhle jakože zvracela. Já normálně jako většinu na tyhle střevní problémy vůbec jako netrpím, ale vzhledem k tomu, že jsem byla oslabená, protože předtím, ten týden předtím tak nějak jako jsem byla vlastně nastydlá, nemocná, nebo jako ještě jsem tak jako dojížděla vlastně ta nemoc a pořád vlastně ještě mám kašel, občas kašlu prostě, ještě mě to úplně nepřišlo. Tak jak bylo to tělo oslabený, no tak přišla tahle viróza a opravdu to šlo ze mnou horem dolem, bylo to fakt náročný. Naštěstí to teda trvalo jenom od neděle večera do úterý, jako v úterý už jsem naštěstí nezvracela, ani jsem v podstatě teda neměla průjem, ale bylo to tak jako, nebylo mi dobře, cítila jsem se hodně oslabená, cítila jsem se tak jako hodně, tak jako ještě šoufl trochu a ve středu už to bylo relativně v pohodě, a to jsme právě měli odjíždět na naší dovolenou rodinou a naší první dovolenou rodinou, kdy opravdu jsme nejeli navštívit žádný rodiny, ani známí nikoho, jeli jsme opravdu si jenom sami my tři do Českého Krumlova na dovolenou. No a v tu středu začalo být blbě synovi. Paráda. Opravdu měl trochu teplotu, nebylo mu dobře, šlo na něm vidět, jako že prostě mu je tak jako šoufl, nezvracel ani, neměl průjem, ale prostě bylo mu špatně. No tak já jsem se teda jenom modlila opravdu, aby to nedostal ještě manžel, protože to by už byla jako opravdu... to by nebyla dobrá dovolená. Naštěstí tento zvládl bez újmy a nebylo mu ani špatně, bylo to úplně v pohodě. Takže ve středu jsme napakovali auto a někdy kolem až 5. hodiny jsme odjížděli z domu s tím, že jsme měli mísu připravenou pro Ilaje na případně zvracení a taky, že jako zvracel dvakrát, ale teda jenom v podstatě žaludeční šťávy, protože on jako nic jiného nejet. A já jsem teda řídila, manžel seděl vzadu se synem, nějak jsme mu to tam upravili, aby seděl na podsedáku, ale mohl se tak jako lehnout na polštáře a odpočívat, nebylo mu dobře. Ale zvládl to, dojeli jsme bez jako jiné další úhony do Krumlova českého. Ta cesta taky teda byla docela dlouhá, protože samozřejmě spousta lidí se rozhodlo vyjet na cesty a jelo. A tak jsme tam jeli docela dlouho, no a strávili jsme tam super hezký, prodloužený, tak jakoby, jak když prodloužený víkend. Měli jsme celé 2 dny, vlastně jako čtvrtek, pátek v tom Krumlově. Můžu to vřele doporučit, naštěstí tam teď není ani tolik turistů, protože samozřejmě spousta turistů nejezdí teď momentálně do Čech, víme proč, nebudeme to jmenovat. A tak jsem jako měla opravdu radost, že konečně si užíváme teda, a opravdu užíváme, byly tam Třeba v ten pátek jsme se šli podívat do klášterů, kde jsou takové, nechci říct jako dílničky, ale je to něco jako na způsob, jako že jsou tam takové místnosti, kde si můžete vyzkoušet, jak co dělali dřív, třeba jak se mele mouka ve sklepě a tak. Je to opravdu zábavné pro děti, pro dospělé, opravdu vřele doporučuju, určitě to stojí za to a hlavně si odsud odnesete i nejenom zážitky, ale i nějaké fyzické výrobky, které si to můžete vyrobit, což je fajn. Taky jako všude, tam je to moc hezky všechno opravené, příjemné, taky jsme tam byli třeba v 3D muzeum, což je taky fajn. My jsme tam zrovna přišli v čas, kdy tam vůbec nikdo jiný nebyl, což bylo taky super, protože na nikoho jsme ani my nečekali, ani nikdo jiný na nás nečekal. Mohli jsme si u každého obrázku tak nějak vyzkoušet, jak to vypadá, opravdu to vypadá super na těch fotkách. No a taky jsme se podívali nahoru, na výhlídku u hradu, než jsme přímo na hrad, přece jen jako našemu synovi zatím je 5 let, takže ten by to určitě neocenil žádnou prohlídku, i tak jako říkal, že je unavený, takže vlastně manžel ho tak nějak půl cesty, když jsme šli nahoru do zámeckých zahrad, tak minimálně půlku cesty ho tam táhl vlastně na zádech. Bless his heart, jak se říká anglicky. Je to opravdu silný muž, že to zvládl. Já jsem ho nesla tady jenom chvilku. A tak celkově Krumlov je moc hezké město, je to takové menší městečko, všude se opravdu dá dojít pěšky. Co se mi tam opravdu líbilo, bylo, že je tam takový jako mnohem pomalejší a klidnější ten rytmus toho života, samozřejmě oproti Praze, tak to je tak nějak jako samozřejmě, ale jako opravdu je to tam moc milé, příjemné, jsou tam hezké restaurace, spoustu lidí tam umí anglicky. Tak vřele doporučuji nejenom samozřejmě cizincům, ale i Čechům vydat se po krásách Čech a podívat se do takovýchto hezkých míst. V podstatě jsem byla tak jako zastavená v té své aktivní části toho cyklu, protože jsem prostě tak ty 4 dny, nebo 3 dny minimálně jsem byla tak jako vyřazená z toho a ona ta aktivní fáze není zase až tak dlouhá, jak už jsem zmiňovala v jiných videích. Nejdelší fáze je ta luteální fáze, o které budu povídat v dalším videu. Co jsem jako ocenila tím, že jsem byla v té aktivní fázi, je, že jsem měla samozřejmě i spoustu fyzické energie, proto teda taky jako mě až tak jako nevadilo někde jsem tam nosit toho syna chvílema, nebo prostě nosili jsme samozřejmě batohy a tak a ušli jsme docela dost každý den. Ono to není úplně tak jednoduché chodit někde s 5letým klukem. Kdo má děti, tak to asi zná. Není to žádná jako úplně výhra většinou. ale bylo to fajn, jako určitě to vřele doporučuji i rodinám s dětmi. To ubytování bylo taky v pohodě, až na ty rošty u postelí, ty 2 postele byly naprosto v dezolátním stavu, ty rošty. Že jsme se jako na jedný spal Eli, jako na té druhý spal Nick, která byla teda v pořádku, tam byl nový rošt a já jsem spala na té, která byla tak jako polorozlámaná, ty šprusle a docela jsem se teda jako nemůžu říct, že bych se dobře vyspala v noci, protože jsem opravdu měla, tak jako jsem se bála prudce otočit, takže jsem jako opravdu musela vědomě pomalu se otáčet nějak, jako nebo natáčet, když jsem chtěla, abych teda se nepropadla, to bych nerada. A jinak, ale tak to byla taková jediná jako moucha na tom našem výletě. A potom v tu sobotu, kdy jsme se vraceli už do Prahy, tak jsme se zastavili na Zřícenině Divčí kámen. Je to taky docela veliký vlastně jako hrad Zřícenina, asi hodinu severně vlastně od Krumlova. Je to taky určitě zajímavá památka, se na ní podívat. Každopádně taky nedoporučuji tam jít s dítětem, který je unavený a nechce se mu už chodit. Nehledě na to, že ten den už jsem právě přesně začala cítit ten přelom, jak se to láme z té ovulační fáze do té kritické luteální fáze a já prostě ten den jsem většinou hodně netrpělivá, jako ultra hodně netrpělivá a není to vůbec příjemný, takže to nebylo jako nic moc. Ale o tom bude další video. tak tohle už bude končit, aby nebylo zase nějak mega dlouhé. Děkuji moc za váš čas, že jste se podívali na tohle video, pokud se vám líbilo, dejte mu like, palec nahoru, taky můžete samozřejmě dát odebírat moje videa, já postuju každou středu. No a budu se zase těšit u dalšího videa. Na viděnou. Přeji krásný den. Ahoj.